factory in that DNA disaster of a womb. Big thanks to the alternative reality. Jo. Jo. So the question becomes, of course, am I me or my own digital reflection? Jo. Sometimes when I drink, things get all pixely. It's pretty out there stuff, I know, jo. But stick that in your garden, wind spinner, and blow it out your ass. In Brussels, they have a little boy who pees into a fountain and people drink it. No wonder the euro is such a mess. Na zádu si koupit baterku. Vezmeš mi tam také baterku. Ne. Matko ode mě, tvá síla je ve mně. Matko ode mě, tvá síla je v nás. Matko ode mě, tvá síla je ve mně. Matko ode mě, tvá síla je v nás. Matko ode mě, tvá síla je ve mně. Matko ode mě, tvá síla je v nás. Matko ode mě, tvá síla je ve mně. Matko ode mě, tvá síla je v nás. Matko ode mě, tvá síla je ve mně. Matko ode mě, tvá síla je v nás. Matko ode mě, tvá síla je ve mně. Matko ode mě, tvá síla je v nás. No, nedávaj to šerifové. Nevím, se ptám psa. Nazdárek. Matko ode mě, tvá síla je ve mně. Matko ode mě, tvá síla je v nás. Matko ode mě, tvá síla je ve mně. Ahoj. Matko ode mě, ahoj. Začo máš městskou uniformu? Jakou? No, Rosafada City. No, Rosafada City. No, ale však my jsme není městský hasiči. Tak nevím. Rosefode City. No. Rosefode City. To se tam čepne náš. No, já jsem už přítomný. Jo, a nevíš, kde jsi si dal tu baterku? Nevím. Dej baterku, kde se dá koupit baterka? Zkoušel jsi jakoby normálně železářstvo? Normálně ne. Já jsem byl v Aburationu a ono mají v obchodě. Tak zkus železiarstvo. Tak to bude dlouhá 10-5, protože musíme do paleta. Však železiarstvo máme v Sandy. Jak je tam ten komplex těch budov, ta banka a to? Tak tam jsem byl, tam to
A v tom obchodě, jak je samoobsluha? A nemáme to my na stanici? Ne. Není no, tak nevím potom. Já nevím, kde jsem to kupoval vůbec. Může stále to SUVčko. Kde se dá koupit ta baterka? Ne, tuším. Já mám jenom tu UV baterku a to všechno. Já mám jakože normálnu, ale já nevím, kde jsem ji koupil. Já právě, že nemám tuhle, já mám takovou jinou. Aha. No, nevím. Fakt nevím. V nějakom obchodě určitě. Podle mě jako nejde. Já mám tuhle. Jo. Kdy jsi to našel? Jo. V... Normálně v tom. Jakoby holster, když si zlomíš 8. Nebo napíšeš, to je jedno. Ale jen proč si šahám na bok, jakoby mě tam něco svědí asi. Já jsem zase není v službě na hodiny. Tak to si na něj posvítíme. Já se čudujem, že čo mi nejde vyplata. Je. Yeah. Som v službe? Ne. Ajaj, ahoj. Ajaj. Ale som v službe nahodený. Jo. Ještě škytku? Ne, ne, ne. Ale stop, stop, jo, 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 pojďme, pojďme. Jsem tě nepohrabal. No. No. Ale chceš dýni? Ano, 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 pojď, pojď. A takovou dýni? Jo. Stop, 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 kam se řídíte? Jo. Ježiš, jsem se zobudil. Ale co neslyšíme? Únos v priamom prenose. This is the land of OP, jo. Get out. OP, GT, AP. Myslíš dárek? Dej to tě penovi, mám malou dárku. Dárek? To si schovaj a dáš mi to na Vianoce. Jo. Yeah. To se vám nevím ukazovat. No, jako to je trošku... A várde čumnání. Jo, skup pěkně. Nedáš si popcorn? No, no, pohodě, děkuju, děkuju. Je. Jo, a to taky nechci, děkuju. Ti povodám. Vyráš si pizzu? Píne a ple. Aha. Držaj se a ty prsa láskavé. Je. Yeah. Vidím tě jakoby. Uvu. Jo. A ty jsi spát, chlape. Jo, užím. Oh.
Kuj, posvítím si na tebe. Oh, ahoj. Haló. Haló. No, to jsem rád. A my jsme rádi. A za co? Že jsi tu s nami. Velitel stanice. To potom jo. Poslouchám. Mám na teba velmi závažnou a stresující ťažkou otázku. Poslouchám. Kdo bude čítat prísahu? Jacob. Cože? Ahoj, Kaktusman. Ne, prosím. Ďakujem za followíka. Olaf. Jo. No dobré. Jak jsi mi ta rubazlička, když jsi si koupil psa na internetu? Ty jsi koupil psa? Jo. Musíš F3. Ďakujem ti strašně moc za followíka. Tyvo, co to je bacha? Jak se máš? Ustáp, dogo. Hlavně do něho nebouchněte, on pak vás bude kousat. Mějte, ale ty stále nechcou nějako fungovat, já nevím, co s tím brzy je. Počkaj, já jich mám vlastně loknuté. Já jich mám loknuté, že? Nepůjdeme na procházku. Jo, kde si usral, tyjo. Fuj. No, jakože... Já mám také tušenie, silné tušenie mám, že... Ty kokso, čo to je za psa? Můj. Čepaj, bacha. Sedni. Sedni. Ke mně. Ať se ke mně nepřibližuje, nebo budu agresivní. No ty jsi hodnej. A sedni. Sedni si. Něco ti řeknu, Havarde, jo? Poslouchám. Takhle to s tebou dneska dopadne. Takhle. Sedni! Viděl jsi, jo? No nějak se neposlouchat, Jacob. Sedni si! Pojď sem. Hodnej. Pojď sem. No, nech jde. Já ho zabiju. Dělej běh, ty hajzle. To jisté, nebo tam na tebe skočím. Máš to na aplikaci, myslím, tam to je někde. Co si děláš? Chovej se, nebo na tebe skočím. Nešla mu po těch papírech, nebo dostaneš prémii, on to zapisuje. Jo. Au. No. Copak. Nám sa sekol asi dispeč, ne? Či? Ja neviem. Jako nemusí, nehovorím, že musí být výjazdy zrovna, je to fajn, keď je klud. On hoří. Kde je? Na postelu 5023, doufám, že jsem ho řekl dobře. Let's go! Proč prohledávám zase Chapmana? A čo by si ma prehľadával? A čím jedem, Tak pome jedným mnou. Co se děje? Avarde,
Výjazd, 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 výjazd. Čakáme, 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 čakáme. Jakube, pust něco. Já mám něco pustit? Jo. Pust něco ty. Já nemůžu, řídím. Já tam jenom šáhnu dopředu. Ty pičo, kam si mám sednout, kurva? Nechceš trochu? Na střechu. Připoutejte se, řídí havár. Jo. Kdo je na stanici? Kdo by mal být? Já vidím havár na stanici. Jo, já jsem tady. To byla odťahovka? Když se podíváte na věsku, tak havár je na stanici. To byla odťahovka, co šla oproti? Jo. Já jsem nevěděl, že v městě je odťahovka. Taky ne. No, v městě. V oblasti jsem chtěl povedat. Jo, překročil se rychlost. Jo. Takže budete pokusován, pane řidiči, přednoším vám řidičský průkaz. Nemáme zájem. Ok. Já jako hasič slibuju, že budu chránit životy a zdraví obyvatel a majetek před požáry a jinými mimořádnými událostmi. Ty vole, to je píčovina, a proč to mám říkat a proč mě nebude říkat jeden, kdo skládá z těch slibů? Havard. No, mě se neptej, Chapman to organizuje. Chapman! No? Co to je za bordel? Co bordel? Však ty si povedal, že to bude čítat Olaf. No, a on říká, proč by to měl číst, tak se ptám tebe, proč by to měl číst? No, bo si ho určil, tak určí někoho jiného. Dobré, Jacobe. Co já? Budeš to číst? Jakože, já jako asi si budu, že budu chránit životy a zdraví obyvatel a majetek před požáry a jinými mimořádnými událostmi, a to i s nasazením vlastně života. Při plnění svých povinností se budu řídit ústavou, zákony a dalšími právními předpisy, budu důsledně plnit rozkazy a pokyny svých nadřízených a při svém jednání budu mít na zřeteli obecný zájem města, tak přísahám. Přesně. No. No, výborně, takže kapitán to zvládne, tak děkuju. Jo, tak potom, aby si učítal nahlas a... Pomaly a pomaly. Kvalitně. Ano. A potom by sa mohlo, nejak dohodnúť, že ty to dočítaš. No. Každý odráta, ja neviem, 3 sekundy, hej? 1, 2, 3. A všetci spolu nahlas to poviete, to tak prísahám. Jo. Takže ja to tak prísahám neřeknu, ja jenom říkám to. A to tak přísahá, potom jau, řekneme naraz. Co je? Ale se jste vyklopil. No, no pověš, že to přísahám, lebo okay. To je součástí té přísahy. Jo. A potom to všetci iba zopakujete. Okej. Okay. A já si bym, že to si nějak zakoktám. Až jo, a já mám ty koko zase dropy jak hovado. Jako já toto už. Co je? Chvarde. Už jsem venku. Hasiči minus. Chvarde. Hasiči minus. Tomu se říká kouzlit, chlapci. Kde jste? Já vás nevidím. Z každé strany jeden chlapi, a to vezmeme proudem, jo? Jo, nemůžu hlasit, z jakého důvodu.
No, už by tu mal být asi aj. No, díky moc, díky moc. Uvidíme, jak to vyjde. Hasiči has, hasiči has. Jo, veliteli, páč. Cena, zapíše se to někdo, já si musím tě zamyslet, děkuji. Jak zapisovat? Zapisuje vždycky velitel zásahu. Ale děkuji, já bych si potřeba zamyslet, že jo? Tak já si to zapíšu, no, děkuji. A ty víš příčinu požáru? Nevím, ale musím se zamyslet, že jo? No tak si zamyslím, mezi tím zase zjistíme. Beru měřák. Tak jo, nějakou kejváš. Neříkej. Jo, no, kývám, no. Jako prečo? Ne, chtěl jsem přeskočit proud vody, no. A koukám, že to moc nedopad. Jo. A... To dojeme. Co je, tlačím auto? Jaký, když tady na žádný není? Tu přede mnou je pan místní nějakej. Jo. No, já jinak poznám, že já s tou baterkou cez den asi moc nevyřeším, že? To je pravda. A víš čo, Chapman? No. Já už jsem to psal. Ale já ti chci říct. Že když s tou baterkou nic moc nevyřešíš. Já bych řekl, že to podle mě bude jakoby spíš přírodní katastrofa, než jako nějaký zavinění požáru lidskou silou. O, možná nějaký blesk. A blesk podle mě ne, ale tak stačí jenom kousek skla, viď? Paprsek dopadne, zapálí suchou trávu, už to jede. Jo. Takže prostě... Samozřejmě. Ještě zkusím změřit. To vypadá. Jo. Já si myslím, že samozřejmě. Jasný. Olave? Ty... No. Takto keď pozeráš na mňa, tak ty vyzeráš v tej uniforme jak brigádnik nejaký. Jak brigádnik, ale? No, neviem, jak nejaké ucho, čo k nám nastúpilo. Ale, ale. Som mladý, no, som mladý, no. No, jasné. Okáž, treba celú chcieť uvel na tého. Čože? Docela dost je tu oxidu uhelnatého. A divíš se do prdele, když to tady hořelo, nagore? No, říkám, jenom oznamuji. No, to ten kyslík. Potapacké masky, jako v pohodě. Nadá. A to dělá i to, že nemám brýle, víš? No, ano. Počúvaj ma inak, ty keď si sedel v šatni, tak Havard na stanici v aute... Chodil z Loučínu? Ne, to neviem, ale našiel v batalionském aute papiere od Petra Míčka ešte. Od Míčka? To je jedna reagura, protože ty dělal, že nejpoďa. Dokonca. A to nás tady necháš, jo, ty hajzle. To se ještě vyřešíme. No nás tady normálně prostě nechal. No. Jaká je příčina požáru? Samozřícení. Okay. No a že vraj...
tam mali jakoby papíry od Petra Míčka. A... V aute? Áno, v aute normálne, že nejaké kľúče, ktoré patrili Petrovi Míčkovi. A co to je za papíry nebo co? Ja neviem, to ti Havard povie. Nejaký klíček od auta s SPZ-kou Petr Míček. To tak mám. Divné, že? Ty píšťolko. Jaj. Neboj, ja sem profi jediť. Ja sa bojím s ním jazdiť. Ja už s ním nejdu na požár. Havarde? Poslúcham. Čo keby sme ti s Lukášom zabezpečili školenie pre šoférov veľkých aut? A umiem, ja neumiem řídiť všechno, ja umiem řídiť jenom ledr. To ti o ledru řeknu všechno. Ale jakmile prostě mám řídit tak něco... Tak proč jsme nejeli ledrem? Nevím. No, já vím prečo. No. Ahoj, Luka. No, pretože sme išli na lesný požiar. Ahoj, Lukino. Neříkej. On byl takový lesno-nelesný. No to bylo lesno-cestářský požiar. No, a teď to vememe terénem. Na... s tebou ne. Lukáško, chýbaš tu? Když ty řídíš buldoka, tak to radši ne. A napriek všetkému ty Havard stejne oblíka uniformy, aké chce. Tak kde pak máme toho Lukáška? No, už ťa spomínajú, vidíš to? Blíži sa 15. hodina. Za chvíľku by měl dojít, ne? Všetkénko. Jau. No, profesionál. Asi mu meška lietadlo. Alebo má ešte nejaké tieto povinnosti. Jakože dneska sa tu dejú dosť zvláštne veci. Havard vyťahol batalionské auto. Ja sa sem vyhnul, ja myslím, že tá značka není ako z betónu, víš? Však akože v pohode. Dobrý, IMS-ka tu nejsou. No, tak to je paráda. No, tak to je to, no. Nemáme tu zdravotníkov? Pre ne. No, tak to je akože... Ale sú. Dneska je to zvláštne, ale dneska sú tu asi všetci. Nechú všichni. MSK, hasiči, Redwood, Blackwood Salon, Lost Pub, KKG dielňa, Harmony dielňa, Light Track. To je tak Olafem už jenom. Čo to? Ty jak spal ten zápis, tak ja to nemůžu upravit, když tak tam máš včerejší datum, tak když tak to. U toho... V 11.06 a... Jo, a je to tam dva. Ne, není dobrý. Tam totiž jakože 1.11. je tam napsaný a 11.11. Na dnešek, dneska 12. Čo tam zase ješi a jaké? Aha. Někdo je na stanici. Haj. Já asi vím, kdo to je. Já možná taky. Haha.
Co to bylo? Co? Co to je? Nic. Jo, ty máš berličku. Jo, má berličku. Jo. To já bych vám takovou natah, tyba. Dědečku. Tak ale to byla nehoda, víš. Jo, Čepen, píšel se omluvenku na osobní. Kdo? Jo. Odkedy? Ode dneška. Prečo? Mám berličku, nemůžu. Aha. No. No tak berličku ti zlomíme a budeš normálně makat. Jde do invalidního. A půjdeš na invalidní důchod? Jo, jo. A nebo na částečný, jo. Já nemám berličku, ale furt kulhám, tady si jsi ho. Aha, ale ty jsi... Mi můj berličku. Jsi trošku zapomněl, tak on chodíš jak on tajnej. A můžeš uhnout, jakoby. Ano, však už jdem, no. Tak já to teď musím počkat, víš. Jo. Tak. God. By jako by mohla přestat berlíčka držet. Jo, sakra, počkaj. Já tu mám zase nějaké... Vozilo se nám nevejde do lakovny a... Čo s tím mám jakože robit, já? Ta jim nevejde do lakovny, no. Jako... I jo. Bav. Já jsem tu zase jediný admin, ty vole. Jo. Ježiš, on padl. Ty pohodě. Jo, jo, jo. Ty už tahy, tak pojď. A kde je ten jeden na té stanici? Havard chystá oběd. A čeko, můžu se podívat do kanclu. No. Já potřebuji najít toho jednoho ztracený. Tam je bubák podle mě. A, jdu tam. Taky? Ní? To vonia. Čo to bude, až to bude? Pečený kůře. No, jako ale trošku ti to tu hojí. A nehoří, to je dobrý. Ten profesionál. A. Víš, kolik se přidává vajíček do umělé hmoty? 6. Negativní, pouze 3. Kdybych tam bylo víc, stane se z toho vajíčko hmota. Aha. Takže jsem toho. Bubáka. Jo, ale jsme byl košili. No, tak já jdem preč. Hlásím. Jo, počkej, my jdeme asi na vysílačku, my dáme vysílačky těch outfitů. Pojď, já ti tu nohu ukončit, pozor, jsem tu. Nastupit, malé zdravíčko. Nastup. Tady, ne? Nebo, kde? Tady, a salut. Jo. A ty vystoupíš, říkáš, kde tady je. Co tam dělal? Jak to děláš? Jak tak salutuješ? Jo. Nejdem za ním. Tak jakože toto asi nevyjde celkom, no. Počkej, jdu pro ně. Nebo ne, počkej. Vyvni tam. Teda co? Lapy. Nástup. Jde samotovat, nástup. Nástup. Jak nástup, to nástup, já mu pomáhám. Aha, za vama. Schoj se. No. Zdravíčko. Zdravíčko. Nevidím. Nevidím. To je jak cibulku. Co vaříte?
Pečený kuře. Já to pa. Pečený kuře. Dobrý den, šéfe. Jo. Upejkám na mírném ohni. A kde to kuře máš? Tady ho nevidíš, koukej. Toť otázka. Počkej, já si to tu trošku upravím, dobrý. Olave, ale dnes je na druhé straně. Já tam rozdělávám oheň, jakoby, předním. Jo, jasné. To je nový způsob. Počkej, já to musím krát tady. Protože ty knoflíky nefungují. Lukáš, keby si chcel chlieb, tak je potom tuto v té zelené dozičke. A Varde, budeš ti tu cibuli? No, dobře. Jo, jo, můžeš, můžeš. No, jak to tu jde? Super, pohodě. Asi. Prečo pozeráte všetci na mňa? Asi, tohle požár jeden, borci. Hoří, hoří. No a to máš pečený kůře. No, ďakujem. Na B1 a jedna reaguju na požár. Ja by som sa tiež rád prezliekol. Jo? Bereme engine 20. Ty, ja beru ledy. Môžeme. Lukáško, ty si unavený. Ty jsi velitel zástavu všech. Kdo je velitel zástavu? Jacob. Já, ano. Zatím teda. A jakože kam jdeme? Na benzínu. Zas na tu moju. Jo, jo. To je bacha. To byl náš fakt, víš, to je puma. Tak je, ťaber. To jsem tu sněhem, jo? Jo, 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 jo. Se jedna bema si sněhem, já zajdu vypnout přívod paliva. Do interiéru půjdeme hákově. Mám jí zatím hasit pumpu. Co je na pozitivní a ještě pumpu, já vypnu mezi tím přívod. OK. Proč tenhle teda při jízdě skáče tak o 5 metrů dopředu a dozadu? Já? No? Netuši. Co je na přívod vypnutý, můžete začít hasit. Jsi na B1? B1. No, na všechny jednotky připravte se do vstupu do interiéru. Takově, jo, jdem to, že každý svoji stranu, jeden jde do prostředka. Tak jdem, 3, 2 i na ty. Nehasí mi to, chlapi. Tak, další dveře. Vidím zase příčinu, podívej ty pojistky zase to, ty hlado čepmene, ty jsi to zase neopravil. Ale toto není můj obchod. Jo, to by patří jenom pumpa. Ano, přesně tak. Aha, no tak to potom musíš si domluvit s tamtím majitelem, abyste opravili ty pojistky. Jenom taková otázka, nemáte někdo pití? No. Jestli skoro prošli, tak mám, pojď. Tak jo. Tak to opravíme a já zkusím ještě najít něco tady. Havarde, našel jste něco? Ne, ne. Měřím a měření je v pohodě. Jo, jo. Všechno v normálu. Ale jdu tam, jdu to
kontrolovat tu pumpu. Já jsem v obchodě, nacházím se v zázemí a nacházím otvorený v těto, tu pojistkovou skrinku. Čífe? Mám tam jsem se taky jako hasiče, jako zasahující jednotku. Že? Mám do zápisu a jsem se taky jako zasahující jednotku. Klasika, větší množství oxidu uhličitého. V obchodě to možná kvůli to, že se tu nevětrá. No, to kvůli toho, že tady hořelo. Nebo uhličitýho? Uhličitýho si říkal, že? Jo. No, tak když tady bylo, vole, když tady byly plameny, tak to je jasný, že tady bude, ne? Kolikrát ti to mám ještě říkal, havarie? Říkám, že to oznamuju. To kdyby někdo neměl masku, že jo, Dějko? Jo. A je to dobrý už. Dobrý, máš vypnutý ty hlavní pojistky. Čepmenko. Jo. Výborně, no tak se, tak jdeme. Dobrá práce. Tak to ještě zapíš a pak jdeme. Já už mám. Jo. Nechcete někdo metlu? Tam jsou metly. Nechci jeden ty metlu. Takže nám 20 respekt na stanici. Mám další požár. Takže doplníme. Nejde to doplnit. 203 reagují na poslední požár. Dobré, to nejde doplnit. Jsem požáru u Redwoodu. Mám to. Bude přes hydrant, tam u toho, u postavu 3000. Mně to nejde naplnit, takže naplňujte vy. Já když to tam vrsknu, tak vidím pořád prázdnou engine a prázdný i hydrant. No. Dneska nám to nejde tak skvěle, jak včera. Ale... Já jsem teda zvědavý, že... U ty naší starý stanice, jak jsme ho tam měli. Edge 103, žádám asistenci jedné jednotky. Edge 20, budeme asistovat do paní Bepa. Edge 20 doplní a jede. Tady doprava, yes. Vstupu. Jo, druhá strana, že jo? Mhm. Už je bet. Tak mohle, okay. Dneska nám to nejde teda tak skvěle, no. Jo, tam je riadne dymu. A já mám zase dropy. Krásné. Pro mé oči požár negativní. Já ho mám pozitivní. Mám já, jo. Pro mám negativní. Engine na 20 na místě požáru. Budeme asi regulovaným proudem. A já jdu s chatmanem tady ze zadu a
Bčko asi ze předu. Ta strana tak tež. Tak to ještě trošku schvaďte. Schválně do země zbraní, jestli náhodou ten hero se nenachází ještě tady víc. Vůbec jsem ti nerozuměl. Říkám, jestli bys nám to tady změřil do země zbraní. My co kým mám? Jako? My máme do země zbraní. No jasné. Nasadit masky. To nevíme. Nevím. Bude nějaký palivo, možná ropa. Nebo nějaká tekutina. Byli to zásahu, všichni se stáhněte od těch barelů, zůstane tam jenom Bčko. Blbý. Co hlásí do Zimetra? Hádá se to s oxidem uhelnatým, takže jakoby nějaké dvě látky a jedna z toho neznám. Technika tady takovou momentálně nemáme, ale všichni dobrá vzorek a pak mohou přednit slice. Chtěl by se to kouknout se v těch barelech. Dobrý, tak to teď zbalíme, jenom dáme chemický obleky a zajedeme s sensorním autem. A jedna jednotka musí reagovat na další požár. Takže já a Havard prozkoumáme látku a vy pokračujete dál na požáry. Jo, já se zapojím taky k výjezdu. Ok. Tak jdem. A kvičíme. Kolik je tam vody na všem asi? Asi dost, ale nevím, kde to je. Ten další. Ještě by... No, zkus to najít, ještě kdo žijí pěsky. Benzínová stanica. A sakra, další. Zase, jo, hasíme sněhem, všechno. Někdo přišel do služby? Engine 20 na místě. Co jedna lidi jako vylezou zásahu. Možná budeme hasit sněhem, budeme přistupovat opatrně. Ze dvou stran. Ještě co? Tak, můžem.
No jo, no jo, no jo. Nevím, proč mi to nedává a dává dobré. L1, aby na viráži proskoumal tu lávku. Co je na požáru, až nevím, zjistíme příčinu požáru. Pomoc! Já to nemůžem uhasit. Počkej, to jenom tady povypírám. Jakoby... Ačko na C1, pravděpodobně tu je nějaký únik paliva, stále to horí. Úplně mi neplaví se. Tak. Pojďme to schladit a musíme se na to podívat, to je nějaká chyba potom. Co, našel jsi něco? Zatím nie. Už je prolínu hadice. Jo, hadice. Je díra jako prasa. No je zlomená, no. Já to rychle zapíšu, jenom takovej. Asi tu hadici normálně vytrhní s tam a teď ten stojan zavřeme. Tak a... Jo. Dělala hadica. Jaká dělala hadica? No tam. Na poslední stojaně. Jo, takhle, jakože stojí. Únik paliva. No, tak ještě to zaházejte sorbentem, ať je to. Kufa. Jo, jinak bych měl dotaz. Ano. Jak to, že mám jako jinou helmu? Nevím, já jsem svojím bunker gearem nerobil nič. Jo, dobře, no. Když se na ní sundat, tak koukám. A máš dobře, to. Dobře, dobře, já to nepotřebuji sundovat. Dobrý, tak jo, tak to běžte zaházet. Jo.
potřebuje tady položit tu krabici. Hop. Tak. Hotovo? Mhm, ještě by to chtěl Havarda. C1 na B1? B1. Jak to vypadá v tom vašem zásahu? Totálně jsme zjistili, že v těch berech se nachází oxid síričitý. Nějak upevněn do pevné látky. Jo, bylo by potom možnost se dostavit na naši vizio pumpu a změřit tady hodnoty? Pozitivní. Rozumím. Mezitím uzavřeme prostor. Ne, sorry. Rozumím. Helma vydrží všechno. A co chceš jako měřit na pumpě, prosím tě? No tak jestli nějaká jako látka, že jo? Tak jak bylo třeba tam u Redwoodu, tak... Nafta. No jo, ale tak jako... Rozumíme si. Hm? No dobrá. Můžete prosím vás do mě nějakým způsobem. Tak? Jo. Aha. Dobré. Už. A vidíš. Ještě, že mám tu helmu. Jakože... No, lebo mě... Jako by nenapadlo... vymeniť dýchacie masky aj tebe. Jo, to respektuju. Vůbec si z toho nic nedělám, úplně v pohodě. No vím, že na mě jako to... Ale nemyslí, no, vůbec nemyslíte. Engine 20. Potřebovali bychom uzavřít perimetr u Redwoodu. Ty kokos, tak jako... Engine 20, pojedeme tam. Děkuju. Toto je už... Tam byl ten Redwood, fakt ten je vadný tam u nich podle mě. No, je. Tohle to je. Ahojte, nevím kdo tu so mnou je, ale všetkých vás tu vítám, všetkých vás zdravím. Když to hulí, tak? Čím se to docela nebojí. Z minula mi zostala ještě dekontaminačná látka v případě potřeby. Dekontaminační látka nebude potřeba, spíš potřebujeme zneškodnit tu látku nějakým způsobem. A to takovým, že prostě to a jednoduše vypustit, ale když toho vypustíme zase moc, tak se to může sama znětit. A hlavně je to látka škodlivá pro prostředí. Co jedno na tu cisternu, zavřete perimetr tam z toho vstupu z druhého. Ten L1 perimetr uzavřel. L1 na cisternu. Slyším. A mohl byste přijet s tím sem za náma a i s engineou sem? Taky furt dve jste vy. Když se přesouváme, jo? Ano. Engina přistupuje k prostoru. Jenom se ty látky nemusíte bát, ale je to nějak extra škodlivý. Tak jo, přečerpáváme.
Jo, mne zase sekla hra, ty kokos, akože úžasné voláčo. Tak paráda. No. Chapman. Peťko? No. Ja to poprosím, zajmujem to hadisej, Peťko, hovorbe. A cítite stále mezi CD a Rito z hrubu se s tým páčem a vykolete. Jasný. Haló? No, jasné. No krása. Čau Maty, čau, ahoj, ahoj. Jakoby, ja to nechápem, podľa mňa, odkedy to prevzala Rockstar, tak to celé ide do kytek. Jako fakt. No a zrovna taká zaujímavá akcia, nejaký oxid, neviem čoho. Takže naposledy sa to tam nejak prečerpávalo v tom RPčku a uvidíme, čo s tým budú ďalej robiť. Jo, čo bol nejaký update, keď mi to tak načítava. Koľko to je snad dneska tretí pád? Najprv bolo neviem čo, potom som mal výpadok netu, takový totálny, teraz zase padla hra, no do tej 8, alebo dokedy má byť tá prísada, tak ja som zvedavý, ako čo sa stane ešte, všetko. Jak vôbec nejaká prísaha bude. Ja to už tomu to nerozumiem, no. A nič. Ja som hneď zpátky.